Čau lidi, vítám vás popkrom dalšího videa z hry Minecraft, blíže ze serveru Craft Place. A tady jsme se v minulém díle zabydleli na takhle skále. Tady tohle. Tohle vedle téhle se díry a je to v džungli a hned vedle je zimní biom, což je to takové neúplně hezké, ale snad to nějak bude přežít. Tam je poušně, tak jsem si teďka všiml. Tam jsou klasické lesy, myslím teda. Nebo ne? A asi spíš ne. A tam je bažina. No. Uvidíme, jak se nám tady bude žít. Jestli hezky nebo špatně. A tohle díle si zarovnáme tady nějak tu plošinku, nebo plošinku, tady tuhle jsou skálu. Ale já nevím, já to nebudu úplně zarovnávat, jakože by to bylo úplně placaté. A úplně ohně to snížil, nebo já to ze začátku snížím, ale pak to znovu dostavím. A tak, aby se to hodilo mně, jak to bude vypadat. Takže jsem si udělal hodně lopatek a můžeme jít kopat rovnou, asi to můžu udělat formou timelapsu, ale nějak se mi do toho timelapsu moc dvakrát extra suprve nechce. Takže asi ne. Co? Tady. Ježiš. Hned ze začátku je už se do toho nějak plantám do všeho možného. Jinak, tam je nějaké hezké jezírko. To si tam nechám. Tady tohle s tom asi zkrácím, aby to šlo hezky, hezčí vidět. Tam, jak jsem si všiml, tak je asi moře. Tam. Nebo něco takového. Doufám, že tam není úplně takový to giga moře. Ale uvidíme všechno. Nikdo mě nic z Brny nečerl, což jsem rád. To by bylo takový divný na tomhle serveru, kdyby mi tady někdo grifoval všechno možného. A nebyl bych za to moc rád a rozhodně bych na tento server už nechodil tak rád. To je za prvé a za druhé tu je šutr. No, nevím, to není zase takový problém, že jo? Takže uvidíme, jak se tady s tímhle popereme. Lopatek mám dost, takže to je v pohodě. Já si myslím, že ji budu mít až nadbytek. Prostě, já vím, 6 lopatek myslím. Jo, 6, vidíte, tu máme 6 lopatek. Jinak, tyjo, venku je bez sníh, tyjo, plno sněhu. Jsem byl i venku postavit sněhuláka. Pokud jste ještě nebyli venku postavit sněhuláka, tak jděte! Je to ven! Není tam zase taková zima, bych řekl. Naopak. Se mi zdá, že už to padá, ne, nepadá ze stromu, nevím. To je plno, tyjo, všude sněží. Já mám rád sníh, takže mi to 100% nevadí a teď mi napsal. Teď mi napsal, počkat, teď budeme ještě střih, protože někdo mi napsal s tím, já ho musím odepsat. Takže chviličku, střih. OK, odepsal jsem. A teď se mi to začalo hryzat. Což je smutný, ale už to snad přešlo. Tak, já bych tady skácel ještě tento strom, který se mi zde moc nehodí. Nalaguj. Prosím. To je jediné, co po tobě chci. Furt tam je furt ta kačina. Asi za chvíli půjdu zabít. Nebo si někam zavřu. Mwahaha. To by bylo super. Ale nevím, jestli se mi do toho moc chce zavírat někam. Nějakou blbou slepici. Ježiš, ono už je zase večer. A horší by bylo, kdyby ještě začalo pršet. Co? By bylo až moc. No. Jinak, co jsem... Ne, co jsem... Co jsem? Jinak zítra o Velikonoce. Takže stávám brzo asi. 7 s kamarádama. Nevadí. To je jenom taková detail, že jo. Nehryzej se, to je hnus tohle z toho. Fuj. Ty brďo. Ty
Já se, prosím tě, prosím tě, Anglar, jo? A já vážně nemám co říct, ale našel jsem uhlí. Ty brdio, já fakt nevím, já jsem to měl udělat formou democů, protože... Já máš jako, já a kopání hlíny, to už jsme někde viděli, že jo? Nějaké té série. Které jsem už bych se mohl zase natočit další díl, takže další díl, nebo další videjko bude asi z... Ježiš, jak se to jmenuje ta mapa? Sky Pyramids, jo, přesně. A teď jsem chtěl stone kopat sekirkou. I'm genius. To se já jsem, to já přece jsem, to každý ví, že jo, já jsem genius. Ale... A co bych tak nějak... Protože ono to je takový ještě úzké tady. A já to ještě asi do tady téhle vrstvy, protože tady už se to tak rozšiřuje a prostě už to budu vést jenom nahoru. Nebude to nějak extra vyšší než tohle, ale vyšší to bude. To... asi ano. A doufám, že něco vidíte. Snad jo. Mám krumpáč, ještě nemám krumpáč, abych to měl mít ironový, pokud se nepletu. Yes, mám ho tu. Mám ho tu, tak si ho vezmem. A to bude asi poslední vrstva tady to. Bože, já jsem to věděl. Ten kope už trošičku jináčí rychlostí, takže to bude v pohodě. No, co? Co? Minulý díl, který byl, no, včerejší nebo dnešní díl. Jak bych to vzal? Protože ten včerejší díl vyšel asi 11 hodin. Puh. Takže jestli se mi podaří nějak rozumně zredovat toto video, tak by mohlo být, já nevím, ve 8 hodin, ve 9, v 9 hodin možná. Takže by možná byly tak jak tak 2 videa. Protože pochybuju, že se někdo na videa dívá 11 hodin, ale neříkám, že ne, že jo. Protože... znám pár takových lidí. A... no... to je jedno, prostě 11 hodin. Pochybuju, že hodně lidí se dívá na videa. A sleduje nějak YouTube. Hledáš by nemohlo nějak superově extra tupr usnout, že jo? To asi potom ano, ale... musím odkopat tento strom. Protože mi tak trošičku brání v tom, abych mohl si tady odkopávat další vrsty. A já chci tady tohle listy pryč. Protože tam je zde brání taky. Aha, ono to je další, jakoby dřevo. Pokud vím, tak jakoby dřevo. Nebo dřevo. Jak to je vůbec s tím listím a s tím dřevem? Když jako kdyby vyrostou dva stromy vedle sebe, tak ten vedlejší, jakoby a napojuju se ty listy, takže odkopu ten jeden, jakoby to jedno dřevo, tak to druhé bude napájet, jakoby to druhé, nebo já nevím, jak to jako přesně je. A rovnou si dáme jabko, protože mi padlo. A mám přímo dva hangrubary. Aha. No. Já ho tu potřebu odklidit. To je víc než jasné, bych řekl. A zase dřevo. Ah, nebo bych potom mohl ještě začít natačet Planet Toys, ale... to asi ne. To natačilo strašně moc lidí. Vlastně já už si to myslím, že v některém díle říkal, ne? Planet Toys, že budu natáčet. Že jsem mohl zkusit natáčet. Ach jo. Bože, už malu kraviny. Ale to já milu ostatně pořád, že jo. Protože jsem to měl udělat tam napsat, nebo nějaký střih, nebo něco takového, to nějak se stříhat. Uvidíme. Mimořádně. Teď jsem si zapl zase stopky, jo, takže vím, kolik je času a už si to budu lídat. Jak jsem se díval, tak minule jsem se docela dost dobře trefil. Na 30 minut, což je celkem v pohodě a já tam vidím takovou trošičku nemoc chtěnou návštěvu. Jak bych to řekl? Nemoc chtěnou? Nechtěnou návštěvu. No, klidně si buchni, tady mi to neponičí, že jo? Takže to je celkem... no, vidíš to. A prc mi ubral. Takže si to tady asi osvětlím. Protože... bych nerad, aby mě tady něco... odprásklo ze zadu. Dozad přímo.
No. Já si ještě skupím asi jednu vrstvu a pak se vrhneme na tam. Oh. Tam je další nanuk. Nanuk. Bože, to je hrozný. Ale to někde slyšel, kde jsem slyšel ten nanuk. Zelený nanuk. To někde slyšel, ano, nevím kde. A jsme tady sami. Aha. Nechali mě tu samotného. Což je celkem dost škoda. Ale já bych tu chtěl nějak úplně velký barák tady. Ježišmarja, tu je další. Jdi pryč, jdi pryč. Dobrá, takže dobrá. A jak my to uděláme? Abych to viděl tak, že si vezmu první torčky. Aby jsme něco... Ne, vidím, ale... Spawnujou se mi tu za zádama a já nemůžu najít torčky. Jo, já mám v inventáři, vidíte to? Jsem slepej. Já to tady nějak, jakž tak osvětlím. Protože... moc také v pohodě bych řekl tady. Tak. Aha. Že už jsem myslel, že někdo za mnou jde. Herobrine. Bych ho si trefil do palice. Tak. A tady to nějak zarovnám a takhle se po celé té délce se mi bude rozprostírat můj nádherný baráček. Možná tu skalu ještě zvětším. Nebo rozšířím. Ale to záleží úplně na mém baráku, který budu, nevím jak stavět, bude úplně velký. Ono to bude potřebovat hodně dřeva, hodně šutru. Takže asi to vidím na branch majdoli. A to je kráva. Jo, to je pěkný. Já nevím, a to snížit ještě o jednu. Ne, vlastně já to stejně budu rozšiřovat, takže to je jedno. Nebo rozšiřovat, zvyšovat, jako by. To tu můžu rovnou jakoby nechat, nebo... Já nevím. Tu rovnou můžu nechat, ne, tyjo. Zrovna ani nemusel ničit. Jo, musel. Musel. Tak. Tady se pozbíráme na dřevíčko, které má spadlo, to je asi jasné, že jo. No, mluvit k tématu, takové nudné. Nevadí. Já jsem ho viděl tak na půl oka. A spadl jsem. Je to smutné. A je to škoda, já jsem spadl. Vaši monstra mě řak nemají rádi. Představte si to, ti, kteří hrají Minecraft. Proč nás tak nemají rádi ty monstra všelijaké? Takže oni jsou úplně hnusné pořád, já už jsem se, že vím zase creeper, ty už mám vidiny všude. Tři se mi tu spawnili. Tři. Ah jo. Hruza. No hruza. Co bych povídal, že jo? Když je to hruza. No. A když si to vykopkáme, toto dřevíčko. A já bych to viděl tak, že to tady nějak zarovnám hezky. Až tě to zvýším. Tak minimálně tak. To bych šel na hlínu, že někde stěžit. No, to bude problém s tou hlínou. Jo. Nebo to bude barak jenom na tom. Teď bude třeba sklad. Hele. Já vím možná. To je brdět, nebo teďko mi to vnuklo nápad, že bych to tady jakoby více snížil. A jo, to tak bude perfektní. A tady bude třeba barák. Jejte, jo, tady bude barák, úplně veliký, třeba dvoupatrovej nebo třipatrovej. Nevím, to už by bylo asi moc. Nebo jednopatrovej, prostě takový hezký. Že by prostě byl jenom takový na čančání, na čančany, ano. A tady by bylo třeba sklad. A nebo naopak, že by tady by byl sklad a tam by byl barák. Ne, tady bude, jo, už vím. Dívejte se, jo. Au. A tady by byl most, který by byl podepírán. Jakoby ploty, takové tyčky. No, dívejte se, já už jsem, nebo jsem vymyslel další. Tady bude věž, takhle tak. Veliká. Nebo nějaká, jakž tak přiměřená. A... od té věže, jako kdyby tady, povede tady nějaký barák nebo něco takového, což bude třeba sklad, nebo ne, to bude barák, normálně na bydlení, pardon, na bydlení, a tady bude třeba sklad. A tady by to prohloubila, bude to, byl by to ten most. Co, to bylo celkem hezký, ne? Jo, to udělám.
Já si myslím, napište mi svůj názor. A já si myslím, že to bude celkem v pohodě. No, postavit asi moc ne, ale bude to pěkný a nádherný a snad to splní svůj účel. Tady máme další dřevo, takže odkopeme úplně vše. Protože se musíme toho zbavit. Tady tyhle díly budou takové spíše teď koupí čistící tady tohle ostrova a upravovací na to, co s ním budeme dělat. A samozřejmě to jsem řekl teď předchozí několika minutách. No, takže my už máme nějakých 17 minut. To asi budu dělat o skrinu, to tak vidím. Bych mohl... Šíl asi budeme kejvovat, ať si odpočineme od tady tohle hledání různého a bla bla bla. A bude tady asi... Stejně si... Jo, já vím, z té věže. Ona vlastně... Oh, kráso. Ona bude jakoby tam tak vysoko. A tady bude do ní díra. A tam bude pád dolů. Kde bude branch mine dolů. To bude pěkný. Jo. To by se šel první dělat ten branch mine, že? No, nevím co v... Tady... Co to? Toto je postavené proč? Když to nechce spadnout, když je tu ten tricapitator. Jo, to byl naštěstí strom a toto asi ne. Nevím. Au, tak já si rovnou skočím dolů, že jo? Proč? Ne. Aha, já jsem úplně dole. No. Já to vidím tak. Štěrk, ne, k čemu by mi byl štěrk? A nebo tady by byl nějaký takový sestup dolů a tady by byl do skály, hele. Ne, to ne. Ale, tady tahle ta skála vypadá dobře, tady tohle to. By se dalo nějak hezky využít. Jo, já vím, já to asi takhle chvíli, že pod to. Po jakoby rozkopu tady, nebo více dokopu. A udělám tam něco jako třeba, co já vím. Já fakt nevím, teďko mě nic nenapadá. No, třeba bych tam mohl mrsknout nějaký hezký výplenek a no vlastně ono by to byl výplenek, ale že bych tam mrsknul okna. Mě by takový výhled dodali. Ten strom bych skopal. A krásně bych měl výhled. Jo, no to by bylo skvělé, ale uvidíme, jak to tu půjde. Vůbec, jestli nám to tady nějak se dovolit, tady tenhle terén. Vezkám toto, aby jsme nespadli. Podkopem to pod sebou, aha, ono to byl zase ten jeden. To nám bylo k prdu, že jo? Protože to já nepotřebuju. Jo, to nám snad stačí, sakra, teď jsem si prskou s myškou. No, já se napapám. To bych řekl, že je fajn, ne? Sakra. Co? Nevadí. Ježiš, já už fakt nevím, ne. Jo, já fakt nevím, jestli budu ticho, nebo tam hodím na pozadí nějakou hudbu. Hej, mohl bych na pozadí hodit hudbu, že jo? Aby mi to vyplnilo moje mezery mluvení. To by bylo fajné. A všichni by byli snad spokojení. A tato sekirka musí zničit toto dřevo, protože přece je na to uspůsobená. Bože. Musím se soustředit na vykopání dřeva, sakra. Sakra. No. Jinak, zítra jsou Velikonoce, to už jsem jednou řekl, že jo? Všimli jste si to? 1. dubna. Myslím, že je duben. Přece duben. Ne, dělal jsem srandu, viděl jsem to. Svou dobu jsem to věděl, jenom jsem si to dělal srandu. Povám, že jste mi teď rozuměli. Protože jsem si tak zase mlal pod nosem. A kapeme hlínu. Toho bych si vážně nevšiml bez mojí pomoci. Kterou jsem si musel
skipnout, abych jsem zjistil, že... Kopulínu. No, tady to nějak rozšířím. A... je to fajné. Tak. Já. No dobře, tak já se skočím dolů. Tam budu muset zase dolů. Bum. Ještě, že mám brnění, bych se ho likvidoval. Chudák brnění, cože? Co jsem to sakra řekl? No je to chudáček, že jo? Bodej mi ne, když se furt do něho mlátí. Proč, tyjo? Proč se nemůžu někdy? Když brnění je úplně super. Věc. Aha, takže já to tu nemůžu dát, když jsou tady za ty zatracené... věci. Já můžu. Tak proč mi to tam sakra nešlo? No, se skočí dolů. Hej, tyjo, mě poslední dobu věci vůbec neposlouchají. Třeba takový hra Warframe, nebo tak nějak, sakra, jsem si to stáhl. A tutoriál byl úplně v pohodě, jo? Hrál jsem si tutoriálek v pohodě. Jelo mi to, v cajku. Ale jakmile jsem měl být, protože vlastně ten tutoriál byl takový, jako by se dalo říct, v nějakém bílém prostoru. A jakmile nastoupila samotná hra, tak jsem viděl jenom takový trošičku nohy, jenom, a to vypadá moc kostkově. Sakra. Tak jsem viděl jenom nohy a všude jsem viděl jenom takové čtverečky před sebou. Nebo takové, já nevím, co to bylo. A napsal mi to, že grafická karta jak si je nějaká zastarala, takže super. Vypadalo celkem zajímavě, to byl nějaký, já nevím, co to byl, nějaký ninja. Ne, co to bylo. Měl pistolku. Velkou pistol. Taky samopal, nebo co to bylo. A meč na zádech. A, tyjo, to vypadá celkem v pohodě, ne, myslíte? A tady takhle to zházíme. Toto ještě tak. A tak. Jo, to je celkem v pohodě. A teď jdeme zvyšovat. To bude taková příkrasná skála prostě. Jo. Tady to bude vypadat asi tak moc hranatě, tady tenhle to zvýšení, ale to zvýšení už takové prostě bude. Takové možná i chci. Sakra, teď mi někdo napsal zprávu. Doufám, že jste to slyšeli. No. Sakra, došla mi hlína. Si ji vezmem, jo. Jo, my máme tolik hodin, ne hodin, času, ne, máme málo času, ale prostě uběhlo hodně času, máme 25 minut, skoro. Ty krás, to ty jo, strašně rychle ubíhá, já bych to taky mohl vyhošlit, že jo, ale proč bych to dělal, když to je můj pozemek a budu si tady bydlet. No, uvidíme, jak se mi bude chtít. Ne, právě, že se mi bude chtít, ale budu to všechno zadělávat. Jo. To tam. Jo. Tak tady to nějak tam zakať to aj vypadá, že jo? Sakra. No. Tak jdeme si pro další hlínu. A toto bude náplnění několika dalších dílů. Jo, několika. Uvidíme. Jak se nám bude chtít, sakra, ono už je zase ve noc, nelaguj. Noc, ne, já nemám rád noc, abych se přiznal, nebo večer. Já mám raději den, světlo, nikdo furt na mě neútočí. Vlastně, berme to takhle, my na, třeba dejme tomu na tu krávu, která stojí tam, kde je, sakra, tam, taky útočíme. Podobně třeba horší den, protože my v noci nevylízáme. Ale jsem to skočil z nepochopitelných důvodů. A, tak to tady nějak random zahází. Já, omlouvám se. Nějak to tady random zaházíme. A my jsme byli všichni spokojeni. A
měli za chvíli už baráček. No. Tady. Sakra. Levitující, ne, není levitující kostka, dobré. Tak, to jsem spokojen. Ale tam je levitující kostka, takže to i hned spravíme. A, prostě tam. No. To bude taková úplně tyčící se. Ne hradba, nechci hradby. Bude taková úplně tyčící se tady věž. Mě každý našel mohl vytrolit, když troly jsou zakázané, ale to nevadí. Ale aby mě mohl každý najít a vygrifovat, aby mohl dostat ban. Ano. Přesně to by mohl udělat. Když takhle se lehko každý může najít. Nebo TPA a může si zapsat z úřadnice. To je ta lehčí forma, ale to bych mu musel přijmout. Takže to uvidíme, jak se mi bude chtít napsat pár písmenek. To je obtížné velice. Samozřejmě to, co teď vidíte, v jaké to je velikosti, tak to se ještě bude zvyšovat, tady tohle. Toto i toto. Poté tam, tak abych to nějak zrekapituloval. Tak já to ještě ještě jednou zopakuju. Tady bude věž, on se úplně na boku. Věž, jo? Slyšíte dobře. Věž. Dál se bude tyčit nahoru. Pokud se mi bude chtít, tak z ní, jako kdyby bude díra dolů, tam budou schody kolem ní třeba, nebo uprostřední, to nevadí, to nějak vymyslím. A bude to až na nějakou tu vrstvu 11, myslím, kde budou branch mají doly. Tady bude domeček hned vedle ní navazovat. A tady to prohloubím, takže to bude jako kdyby níže. A bude to takový jako kdyby příkop, by se dalo říct, což už je tam to sakra, víte, jak jsem to mohl já udělat? Já jsem hlupák, ne, já jsem mohl si aj vyčistit tam ten ostrůvek. A mohl jsem dělat si barak přes toto celé. Třeba, nebo sklad přes toto celé. A třeba jsem si to mohl udělat ještě tu věž. A tady přes toto jsem si mohl udělat ten most. Nevadí, já vím, jak to uděláme, to zaliju lávu. Hele, jo, to bylo v pohodě, kdyby tam byl takovýhle lávový příkop. Ty jo, to bylo hezký. No, jo, aby to ještě dořekl, tak to bude jako kdyby díra, přesto to bude most a na ten most bude navazovat, vlastně tam bude sklad. No, já už to teda ukončím, že máme nějakých, se blížíme 30 minut tam. A tam je nějaké jezírko, tam nic není dobrá. Takže pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte zanechat na tomto videu pod tímto videem like. Protože mě to strašně podpoří, motivuje mě to dopředu, vidím, že tam jsou prostě hodně lajků, vidím, že ty videa se prostě líbí, tak já mám větší chuť točit. Prostě bude jsem potom radši, když třeba ten díl vydám a vidím tam více lajků, mám lepší náladu a snažím se více vydávat videa častěji. Sakra, já jsem nějaký retardovaný. Nevadí. A nevadí, že jsem retardovaný vůbec. Ty krása, jsem idiot. No. Já to tady asi nějak ještě zvýším v screenu, nebo půjdu na hlínu, protože ji moc nemám. Už mám asi nějaký stack a půl, což je málo dosti. Což je dosti málo, takhle. A to jsem tu dělal proč. Takže to hned skopu. A i hned skopu také toto. Toto je škaredé a ještě třeba toto. A toto dám jenom tak, nebo toto tu ještě nechám, ale toto dám jenom třeba takhle. Tak. Jo, super. Ale pokud se vám má forma videa líbí, jakože se vám třeba líbí má videa, nezapomeňte mi se přihlásit k odběru mého kanálu. To mě taky to samé, co ulajkuju, prostě super. A dobrá, tak no, já nevím, jak to tu mám udělat, já to tu nějak vyřeším off screenu. Taky komentujte, co by se vám líbí, co se vám nelíbí, tam je pavuk, myslím. Ne, není. A jsem blbej, jo. A to bylo jenom tady tato díra, na kterou teď ukazuji. To vůbec nevadí.
Aha, to je hvězda, já si myslím, že se tam něco válí přesně tamhle. No, komentáři mě taky strašně podporujou a u dalších videí, které budu vycházet snad. To jsem něco slyšel. Není tady někdo? To jsem byl asi já, co? Tak jo, u dalších videí, ahoj.